Praze probíhá výstava mumií, ve Vídni výstava orchidejí. Co bychom tak mohli vystavovat tady na jižní Moravě? Nyní se nacházíme v obci Tvrdonice na jižní Moravě a probíhá tady výstava vín. Tato akce je organizovaná základní organizací Českého zahrádkářského svazu zde ve Tvrdonicích a víceméně probíhá tady ochutnávka a košť vín. O to, ze kterých vín a vinařů budou šampioni, bylo tradičně rozhodnuto předem odbornou porotou. Na každém návštěvníkovi potom bylo, aby si udělal vlastní žebříček. Měl na to k dispozici úctyhodných 409 vzorků. Týden před samotnou výstavou probíhá degustace dodaných vzorků a tady už si každý zhodnotí sám, jak to proběhlo. Skoro 80 odborných porotců bylo rozděleno do 14 skupin a hodnotilo se, jak je zvykem, 100-bodovým systémem. Neodmyslitelná funkce tvrdonické výstavy vín bylo ocenění vítězů. Ve 4 hodiny bude vyhlášení šampionů dnešní výstavy. Máme tady pro letošní rok nachystaného šampiona bílých vín, šampiona červených vín, šampiona rosé a klaretů, šampiona vína z Tvrdonic. No a takovou perličkou bude vyhlášení kolekce vín. Za nejlepší víno z Tvrdonic získalo ocenění vinařství Čech. Můžu se vás zeptat, jak se cítíte jako vítěz? Já jakoby se necítím nějak jako vítěz, protože ono do jisté míry to, že jsme vyhráli nějakým způsobem nejlepší bodované víno z Tvrdonic, tak je asi jako spíš náhoda, protože to, že vám jiná komise dá obod víc nebo obod míň, tak to já nemůžu ovlivnit, takže nijak se jako vítěz necítím. Nejlepší kolekci vín nabídla rodina Kelbelova z Kyjova. Určitě jsem rád, že jsem mohl k vám do Tvrdonic dojet. Je to velice příjemné tady tuhle akci navštívit, krásné prostředí, super vzorky. Velice jsme rádi, že jsme mohli tuhle cenu vyhrát. Za nejlepší bílé víno zasedl na trůn se svým hibernalem pan Král. Je to dobrý, v pohodě, jako spokojenost. No a letošní zima nebyla ve znamení dvou zlatých medailí jen u Ester Ledecké. První místo za růžové a zároveň červené víno získal pan Netopilík z Týnce. Nejlepší hodnocené víno Trantovka Rosé. U menších koštů a výstav je současný trend nabízet opravdu místní vína. Na výstavě v samotném folklorním centru Podluží jsme ovšem narazili i na přespolní vzorky. Odkud vlastně vína tady můžeme ochutnat? Částečně, co jsem poznal, tak se trochu ustupuje od toho, aby tady byly vína z té větší dálky, takže opravdu víceméně, když se podíváme do toho katalogu, tak jsou to vína tady z Podluží a vzhledem k tomu, že ještě máme spolupráci s kolegy přes hranici, přes Moravu z Kbel, tak jsou tady i z Kbel vína. Pana starostu jsme podrobili testu. Ze 3 vzorků dostal za úkol rozpoznat, které víno pochází právě z Tvrdonic. Chlapi, pojďte za náma. My pro vás tady, pane starostu, máme 3 vzorečky. Schválně, jestli poznáte, které to víno je z Tvrdonic. Pojďme zkusit vzorek číslo 1. Kde bych poznal polohu a vinohrad, ano? A všechno je to jedna odrůda? Ne? Není to jednoduchý úkol, máme tady různé odrůdy a pan starosta musí poznat, které víno je z Tvrdonic. To je nejaromatičtější, ale... No tak teda nevím, asi všechny v sklepí teda prochozené teda nemám, ale... Nejaromatičtější, ale takový bohužel nejsladší je tady to poslední. Tak nechci říkat, že to je teda tvrdonské, protože pořád říkáme, že chceme spíš suché vína, takže asi bych se klonil tam, ale nevím, opravdu teda. Tak dobře, typru to nejsladší teda. Takže třetí vzorek? Ale třetí vzorek. Pane starosto, je to správná odpověď, já vám gratuluji k vítězství. Ono, každý je správný, ne? To já, já musím ještě dodat, že všechna vína jsou z Tvrdonic. Tvrdonická výstava vín je proslulá svým každoročním prvenstvím, co se týče načasování. Letos nám napověděla, že tento rok nám nabízí skvělá vína a máme se opravdu na co těšit.
Na zdraví všech diváků regionální televize Jih Josef Vališ. Myslím si, že je to dobrá kulturní akce, když něco takového se tady koná, jako určitě to každý bude kvitovat, jo? Protože jsme přece jenom z vesnice, takže tady těchto akcí moc nebývá, tak jsme rádi za každou akci, která je ve Tvrdonicách se provede. A každému, každý nech si připije na zdraví a nech mu dlouho slouží. Jo?